nálož. No. Dá věci sem. Co to je za tipa? Jo, nevím, co to je za tipa, vole. Ty si myslíš, ty vole? Ne, ty ho čím na něj, kreténe, ty vole. Kdo jsi ty vole? Kdo ho vyzva? Viděli jsme. Já vyzva. Co tady nacvičuješ, ty Kubo? Nic. Máme na zmetr? O pivo. S tebou, jo. Tak jo, no. Cože? Vůbec. Znova. No, dobrý, znova. Yes. Tak začíná. Hup. Říkal jsem, že jsi guma. Pivo? Nemám. No pivo? Nemám. Vypiš směnku.